Ahoj, tohle jsou Mega Fakta a dneska se podíváme na jezero, ke kterému byste určitě nechtěli jet na dovolenou. Jezero Karača je nejznečištěnější místo na světě. Je zamořené radioaktivitou a pokud na jeho břehu strávíte pár minut, vaše tělo dostane takovou dávku ozáření, že do měsíce zemřete. Hodina strávená u jezera znamená, že po svých už neodejdete. Ruské jezero Karačaj se totiž nachází hned vedle továrny na plutonium. Pod názvem Majáky ve spěchu a tajně vybudovalo 70 000 vězňů v letech 1945 až 1948. Závod pro výrobu sovětských jaderných bomb měl podle Stalina demonstrovat převahu nad USA. Ta svou sílu ukázala shozením atomové bomby na Hirošimu a Nagasaki 6. a 9. srpna 1945. Při stavbě továrny byla bezpečnosti pracovníků věnována minimální pozornost, stejně tak likvidaci odpadních materiálů. Reaktory produkovaly mnoho tun kontaminovaného materiálu, jehož součástí byl jednoduchý chladicí cyklus. Při něm se kontaminovala každá kapka chladící vody nabíraná z velkého jezera Kyziltaš. Jezero Karačaj bylo využito jako odkladiště radioaktivního odpadu. Do něj se radioaktivní odpad ukládal v kádích až do roku 1957. O 10 let později začíná jezero Karačaj vysychat a radioaktivní usazeniny se díky extrémnímu suchu v roce 1967 mění na radioaktivní prach. Ten je větrem roznesen po celém jihu Sovětského svazu. 500 000 osob je zasaženo radioaktivitou v takové míře, v jaké byly zasaženi obyvatelé Hirošimy. Trvalo dalších 10 let, než se s katastrofou začalo něco dělat. Bylo nutné vystěhovat všechny obyvatele 20 vesnic v okolí. Poté, v letech 1978 až 1986, bylo díky spolufinancování USA a Evropy pokryto dno jezera 10 000 panelovými bloky. Ty byly ještě zahrnuty betonem a zeminou, aby nedošlo ke kontaminaci podzemní vody. V roce 2015 a 2016 bylo jezero znovu ošetřeno speciálním druhem betonu, který je odolný vůči radioaktivnímu záření. I přes všechna opatření je jezero stále obrovským ekologickým a zdravotním rizikem. Úroveň radiace je tu 600 rentgenů za hodinu, smrtelná dávka je už 100 rentgenů. Doufám, že se vám video líbilo a že jste se dozvěděli něco nového. Napište mi do komentáře, jestli byste chtěli, abych zpracovala i video o Hirošimě a Nagasaki. V archivu se zatím můžete podívat na video o Černobylu. Moc děkuju za podporu ve formě odběru a lajku a vidíme se příště.